Ukrainian President Volodymyr Zelensky on July 6 called on NATO leaders to take concrete steps towards Ukrainian membership at a summit next week, and he received support during a visit to Prague from the Czech president, who backed Kyiv's bid to join the alliance. Ukraine wants to join as quickly as possible, but NATO members have been divided over how fast that step should be taken. Some member countries are wary of moves they fear could take the alliance closer to an active war with Russia. The Czech Republic, a NATO member, has been a staunch supporter of Ukraine since the invasion in February 2022, supplying military aid and other help. Je potřeba říci naprosto jasně, že je v zájmu České republiky, aby Ukrajina v okamžiku, kdy válka skončí, zahájila jednání o přístupu do NATO, protože je to v zájmu i naší bezpečnosti, je to v zájmu regionální stability, ale také ekonomické prosperity. Ми розуміємо, що можуть бути складнощі з тим чи іншим, як то кажуть. Zároveň bude také pozice Ukrajiny posílena tím, že v rámci konání summitu proběhne první úvodní jednání Rady NATO-Ukrajina, kde Ukrajina bude sedět se státy NATO jako rovný s rovným a úroveň komunikace mezi NATO a Ukrajinou tak se dostane na úplně jinou úroveň. Dobrý večer. Děkuji. Děkujeme.